Pozvání do pořadu Pár minut s Alex přijala majitelka Plzeňské soukromé obchodní akademie, paní Dagmar Bušková. Dobrý den. Dobrý den. Paní Bušková, já vím, že vy jste vlastně původně vystudovala Plzeňskou pedagogickou fakultu. Ano. Následně jste i chvilku učila a pak jste si otevřela tu svou soukromou obchodní akademii. V posledních 6 letech také podnikáte v oboru módy a šperku. Jaká je paralela těchto oborů, co je spojuje? Paralela těchto oborů, když se tak zamyslím, to je zajímavá otázka, tak je asi ta moje veliká energie, kterou tedy neustále potřebuji někde pozitivně uplatňovat. Takže energie, kterou jsme v roce 1993 spolu se společníky vložili do založení obchodní akademie, jsem měla chviličku pocit, že už by šanci měli dostat mladší, někde zkušenější a že už nemám tak úplně co dát ve všech funkcích a ve všech pozicích té škole, tak jsme jmenovali ředitele obchodní akademie, která teď zdárně pokračuje dál se zaměřením na cestovní ruch, se kterým vznikala, na mass media komunikaci a já jsem ten svůj tok té energie vložila, bych řekla, do oblasti jako každá klasická žena módy, šperků a podařilo se mi do Plzně přivést značku šperků dánských, kterou jsem měla velice ráda, kterou jsem kupovala a obohatila ji o další značky, o šperky, o módy a o různé teda módní doplňky pro dámy a pro ženy z Plzně. Řekněte mi, co vás vedlo k tomu si otevřít svou vlastní soukromou školu. Přeci jen ten trend soukromých škol v Čechách, tedy těch vysokých škol, tak většinou jako to nebývají školy, jako to je třeba v Anglii, v Americe Yale, Oxford, Harvard, ty prestižní, ale ty vysoké naopak bývají takové ty, které prostě jsou ta záchranná loď pro ty studenty, které třeba nevemou na jiné vysoké školy. Jak to je ze střední soukromou obchodní akademii? Jedna už v Plzni je, proč další? Proč další? Tak asi tam byla také, já jsem měla v životě, myslím si, to štěstí, že už to můžu ve svém věku zhodnotit, to štěstí, že teda obě moje povolání, jak tedy ten krámek, který v současné době provozuji, nebo šperky, móda, tyhle ty věci, tak ta pedagogická činnost a učitelství byly moje opravdu obrovské lásky, to bez nějakého patosu a nadsazení, takže jsem skutečně z těchto důvodů teda zakládala spolu s kolegy, také pedagogy, obchodní akademii, asi proto, že jsme měli potřebu v tom roce 1993 trošičku to školství nějak posunout, dělat podle sebe, dávali jsme do toho nějaké své invence. Nechci říct, že jsme to chtěli totálně obrátit, protože si nemyslím, že vše, co bylo do té doby, bylo teda v žádném případě špatné, že je na co navázat, že máme tradici českého školství obrovskou, ale bohužel tady ty mezírky byly. Dagmar Bušková ve svém butiku prodává jak specifickou módu, tak i originální šperky, které v Plzni jen těžko jinde seženete. Jde o dánskou značku a s jejími majiteli spolupracuje už několik let. Je pravda, že spousta zákaznic v mé věkové kategorii, starší i mladší, já nechci říct odhodili, ale odložili zlaté kvalitní šperky do svých šperkovnic a právě, že teda ženu tyhle ty designové šperky omlazují, jsou určeny i na takové to běžné denní nošení, ale i na večerní, tak nachází takové obrovské uplatnění u žen a řekla bych, že jsou velice líbivé, mladistvé a hezké, že si vyberou všichni. Dámy, které chtějí drobné šperky, tak najdou třeba u nás, u naší dánské značky a stejně tak i dámy, které nosí masivní, velké šperky, což je taky trendem dnešní doby, tak si myslím, že se poznají. Šperky, které vy ve svém krámku prodáváte, tedy alespoň podle mě jsou luxusní, stylové, originální, ale zároveň i jaksi dražší. Má obyčejná Plzeňanka na to kupovat si tyto šperky? Je ta tendence vzestupná? Tady dovolí si investovat ta Češka do těch šperků víc peněz, než tomu bylo před x lety? Myslím si, že ano, i když úplně tady teda si také netroufnu posoudit, protože já tedy provozuji 7. rokem ten krámek, ale co to tak sleduji, tak si myslím, že ano, ale nemyslím si, že bychom měli tak drahé a tak luxusní. Ty věci se pohybují, začínají na několika 100 korunách, což si myslím, že stále pořád ještě si pro běžnou plzeňanku je možné a končí třeba v řádech 2-3 tisících. Pokud se nejedná o nějaký designovaný kus, limitovaný kus, o nějakou ilimitovanou sérii, tak si myslím, že právě je úžasné, že jsou nejen designové, že jsou krásné, že jsou dobře nositelné, ale i finančně dostupné ty šperky. A to si myslím, že je to dobře, že i česká žena má možnost se teda upravit a být krásná. Kdo určuje to, co je právě v módě a podle čeho se lidé řídí? Podle toho, jestli ten šperk je opravdu hezký, nebo podle toho, že to nosí celebrity, nebo je to zkrátka módní záležitost a protože to nosí ostatní, musím to mít také? Je to několik takových škatulek, kam bych asi zařadila to, podle čeho se lidé řídí. Já vždycky říkám té dámě nebo té zákaznici, že by se měla hlavně řídit tím, v čem se cítí dobře, v čem ona teda celý den je schopna pobývat, pracovat, vykonávat činnost, pokud jí to dovolí, pokud se nepřevléká, není to lékař nebo někdo jiný a musí odložit šperky, tak aby v něm celý den byla s tím šperkem zžila, srostla, nevadilý, neobtěžovalý, naušnice nebyly těžké, řetízek neškrtil, tak pak je to ten správný šperk a nějaký lichotil postavě, jejímu vzhledu
dopředu neubližoval, tak pak je to ten správný šperk. Je fakt, že řada zákaznic, převážně mladších zákaznic, se řídí tedy tím, co má na sobě samozřejmě ta celebrita v uvozovkách, nebo co je právě na Facebooku nového, moderního. Takže hodně sociální sítě, bych řekla, že nám dělají takovou někdy podporu, někdy v lepším, někdy v horším, jak se to vezme, protože trošičku se snaží různé blogerky a tak určovat tedy ty trendy správné. Takže tam si myslím, že je zejména pro tu mladší kategorii je takové pole neorané, jak se orientovat a jak najít ten šperk. Mohla byste třeba dát nějakou radu našim divačkám, jak se rozhodovat při výběru šperku a módy, čím se řídit a v čem je vlastně ta krása, jestli to je ta jednoduchost či originalita? Já si myslím, že určitě, že už jste to řekla za mě, že jste mě za slova vzala, ale jak říkám, vítězit by měl ten zdravý rozum a případně se tady poradit někdy s odborníkem v obchodě, v kamenném obchodě by to mělo být pravidlem, nebo se podívat skutečně, co je trendem, co se nosí a zvážit potom adekvátně k sobě, ke svému věku, postavě, možnostem, jestli tedy mohu mít tenhle ten způsob oblékání šperků, anebo zvolím trošku jiný, ale nebude to odporovat tomu trendu. To všechno se dá domluvit a poradit. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Tak tohle byla paní Dagmar Bušková. Mým dalším hostem bude architekt Luboš Kouřim. Pro televizi Plzeňská jednička Alex Hrdinová.